Máme tady Wonderland, brácho, Wonderland, naše mládí. Čau lidičky, já jsem Dead Dealer, můj kolega Milan. Čau, a máme tady dneska unboxing tady tyhle truhličky od Wonderlands 2. Je to vlastně sběratelská edice PlayStation 3, takže je docela hodně stará. Prodává se to všude, nekoupíte to nový, takže jedině přes nějaký překupníky. A nebo starý sběratelé, prodává se to všechno kolem 5000. Natož se na takovýmhle krásným stavu i s přebalem a fakt jako v krásným originálním stavu. Můžu říct, že ta edice vypadá jako koupená nová v obchodě. Je docela dost velký problém, jo, jako v horším stavu se nacházel kolem 5000 a tohle se mi povedlo najít na našem českým aukru za cenu 2700 Kč a ještě na to nejlepší bylo, že to byl Brňák, takže jsem vlastně si to jel vyzvednout přímo tady do Brna, takže Miro, kdybys náhodou viděl tenhle unboxing, já tě zdravím a děkuji ti, že jsi mi prodal tuhle edici a my se ani s Milanem podíváme, edice jsem nikdy ještě neměl ani v rukách, ani jsem ho na vlastní oči neviděl, takže pro mě to bude úplně first unboxing. Tak. 2K Games, tak tady máš asi ty typy, co ti vytvořili tu mafiu, jak jsi chtěl vidět. Já si totiž pletu 2K Games z Game2K, který máme u nás, bazar, který se jmenuje Game2K a prodalo se tam hry. Takže 2K Games, máme tohle, my začneme určitě takhle. Já si myslím, že asi ale to mělo být zabavení takhle, že tohle patří na vrch, ale bylo to naopak. Takže co tady máme, Milánku? Steelbook. Takže máme tady komiks. Je to artbook, Milane, jo? Vždycky taková... Ten jsme ještě dneska neměli žádný. Měli jsme artbook, World of Warcraft. 2K Games, dneska je to Warhorse. Takže... Není. 2K Games je jedno studio a Warhorse je prostě jiný studio. Je to prostě, Pod studiem 2K Games udělal Mafiu a pod studiem Warhorse udělal Kingdom Come, to je prostě jiný. On jako nepřejmenoval studia, on prostě mění ty studia spíš, jo? Takže tady máte artbook ke hře Borderlands. Je to v tvrdý vazbě, je to vlastně hardcover artbook, malinkatej a... vlastně má to hodně stránek hlavně, jo. Ten artbook, mrknem na to, má, abych to typoval tak na 150, jo, hele, dívejte, 159, jo, takže kolem 160 stránek má ten artbook. Tady můj kolega už se do pacek vzal předčasně steelbook. Takže výborně, máme tu steelbook velikosti G1, což je ten větší steelbook, je to PC a Xboxový, G1, G2 mají PlayStation, takže je to vlastně steelbook, já hru mám zakoupenou, kdo nakupuje na Steamu a ví, že bylo slevové šílenství teďka, tak v letních slevách se Borderlands vlastně nějaká limitovaná edice se strašně moc, asi více jak 30 DLC dala koupit za cenu 6 euro a byla tam sleva z 230 euro. Takže kdo nezakoupil, tak prohloupil. Ze 6 euro na 230. Z 230 na 6 euro byla ta sleva, jo? Ten barík, no to bylo hodně superová sleva, proto jsme to vzali úplně snad všichni. Tak, máme tady mapu a máme tady plátěnou mapu. Dámy a pánové, máme tu plátěnou mapu a ještě neotevřenou nikdy. Takže my ju teď otevřeme poprvní, bude určitě vonět. Oni ty plátěny mapy vždycky hrozně hezky voní. Tak ta už je vyčuchla. Ale ve Skyrimu, když jsem minulý rok třeba otvíral, tak ve Skyrimu ještě hezky vonila. Takže tady máte mapu Borderlands. Borderlands, já nevím, co tam je, Milane, myslím, že to je nějaký fiktivní, bude nějaký fiktivní, že? To je něco fiktivního. Vypadá to jak Afrika smíchaná s Evropou a Asií dohromady, to vypadá jak Pangea, že? Nepřipadá ti? No, je to, vypadá to podvědomě, no, tady vypadá, že tohle je Afrika. No, to se spíš myslel, že to zelený je Afrika, ne? No, tak ten kůň, ne? Spíš to zelený bude Afrika bez tohohle, jako, bez tohohle, že bude Afrika. Myslím, že Afrika je hlava koně. Či možná máš pravdu. To vypadá jak Afrika, tohle vypadá jak celá Asie, tohle vypadá jak právě by mohlo být Austrálie a tohle by mohlo být Evropa a tady Amerika, jako je to Pangea, jo, než se to rozdělili ty kontinenty. Vypadá to tak, mohlo by to tak být, ale jako samozřejmě je to smyšlený svět, ale já v tom momentálně teďka vidím jako Pangeu, něco podobného. Takže Milane, ty dostaneš bojový úkol. Ano. Zabalit to. No, podejme to. Počkej, ne, já jsem na to přišel, kámo, nevěřím tomu, ale přišel jsem na to. A musíš jít vždycky po těch, jak se tomu říkal, přehybe. No jo, jenže, hele, musíme tam mají vrátit, super, povedlo se nám to tady má vyvrátit. Tak se na to mrknem dál, co tady máme dál, máme tady blablabla, nějaký kód na add-on content do Borderlands 2, měl by vám to přidat nějaký speciální herní content, jaký, hele,
Máme tady ještě originál zabalenou hru, která nebyla rozbalená, proto je Steelbook prázdný. Takže máme tady Borderlands 2 v přebalu krásným. Má to dokonce i embosovaný výstup. Nadpis, pardon, takže máme tady hru. To je možná. Máme tady certifikát pravosti, Milane. Máme tu certifikát pravosti, jo, máš certifikát of authenticity, takže takhle tohle by měla mít každá sběratelská edice, ale bohužel nemá. Máme číslo 38 tisíc. To je limitace, jak jsem měl. Pro mě limitované edice jsou tak maximálně do 5 tisíc, pak mě to jako některá limitace nezajímá. A tady máme certifikát pravosti Borderlands za... s číslem 38 tisíc. Milane, ty věci jsme chtěli postupně, aby jsme to mohli těm divákům jako to, ty to probereš a už to schováváš. Tady máme set nálepek, takže OK. Co máme tady dál, Milane? Máme tady nějaký komiks? Mini art. Není, no. Kaž? Je to deník Syra Hemlocka, takže máme tady Field je pocity, složky nějaký, nebo... složky, jo, taky složka deníku Syra Hemlocka, a je to vlastně jeho notísek, kam si on nějaký svoje údaje zapisoval, já vám to zkusím trošku ukázat, ale... Přeši ukázku, prosím. Jasně, číst nebudu. Dál tady máme asi plakát ze hry, ale takový trošičku jako zvláštní plakátík. Takový panorama. Takže když máme... Když se řekne? Panorama? Panorama. Panorama, takže jaký panorama, jak říká tady můj kolega. A tady úplně. Máme... A tady máme antvorky s dobrou... buď antvorky ze hry, nebo... Jo, nebo to... Počkej. Nebo litografie, víš právě? Nebo spíš litografie. Je to tak. Je co to litografie? Ne, nejsou vystouplý teda, ale... Nebo antvorky ze hry. Litografie by měly být vlastně dopisní a antvorky jsou jenom takhle, že na zadku nic není, jestli to říkám správně. Ty kozičky. OK, super, tohle je to nejmíc zajímavý, to nikoho nezajímá. Nezajímá to nikoho vůbec. Myslím si, že tohle nikoho nezajímá. Nějaký jako litografie, jako to. Ale my je zkusíme dát zpátky toho balíčku. No hru otvírat nebudem, to necháme, jak jsme to koupili. Vůbec na to čili, to hraješ. Ale teď já to mám na kompu stáhli, ne? Na Steamu, já to nepotřebuju. A je tam ještě něco? Hej kámo. Je tam i celá krabice ještě, že? Však v tom je celá ta bedna právě teprve. Tak. Super. Aha, ono je to slepovací. Dobrý, tak to povracíme. Takže my to povracíme asi zpátky do bedny. Aby jsme mohli vytáhnout tu bednu. Hammerlock. Tak. To šoupneme sem a tady by měla být vlastně ta truhlička, do které si pak můžete ten kompletní obsah schovat. Trošičku jinak menší truhlička je jako Call of Duty, ale prakticky vlastně něco podobného, to vypadá jak bedna na nářadí. Takže jak bedna na nářadí. To je bedna ještě než otevřem, takže to je nějaká futuristická bedna na nářadí. Ukážem ze všech stran. A něco? V té bedně by měla být figurka. Bedna je na zámek. My se teď musíme... Jo, je tam. Takže, takhle jak máte v tom zabalenou figurku, my si teď ukážem jakou. Jo, vytáhnu zatím. Můžeš vytáhnout zatím, je to Markus. Já to na nějakého strejdu. Strejda Markus. Tak, ukáž nám strejdy Markuse. Je tam Markus, ví to, protože to tam napsané. Ano. Markus Dost se divil a je to taková ta do auta. A víš, jak se tomu říká? Kecal bych. Bubblehead. Je to bubblehead, když se tomu takhle mele ta hlavička. Takže máte tady bubbleheadku, vole, já si tam Markuse. Jak se ten typek jmenuje, nevím, ale je to napsáno na krabičce. Takže... To bude Markus. No. Takže takhle... Opatrně hlavně. Chceš to vracet? No samozřejmě. To je součástí zběratelské jistě. Myslím si, že jsem nechal jako vytažený tady. Ne, tady. Ne, ale tak snad tohle vrátím zpátky. Kdo by nechtěl mít Markuse po ličce. Budu mít ale tak tohle potřebu zpátky k tomu, až to budu někdy z toho zbavovat, tak abych to měl kompletní. O čem pak budu tu figurku posílat. Větší problém skladovat. Ale aspoň vidíte, jak ty dnešní mladí lidi mají vztah k drahým věcem. Mrctinu, piče, prostě.
Prostě jsem na to dal x tisíce, teď to vezmu a mrdnu s tím do piče. Hele, krabice, aby se otevřeli, musíte zmáčknout tady ten čudl, ale jakože by to byl nějaký fungovní bazmech, to se říct nedá, spíš to jako moc nefunguje, ale nevadí, no, co se dá dělat, nečekal jsem. Takže, to si tam vrátím zpátky, tady si dáme nahoru takhle k Markuse, budu mít vystavený. Máte nějaký ucho? Nemá to ucho, což je divný, že? No, to je škoda docela, jako teda, na to, že to je bedna na nářadí, která se nedá nosit, tak nevadí. Takže figurka, bedinka, k tomu jsme tady měli ten dodatečný obsah, což byl steelbook, artbook, hra, zápisník, mapa. Hele, lidi, za 2700 fakt nádherná kolekce a vypadá jak úplně nová. Co si myslíš ty? Lidi? Myslím si, že za 2700 bych si to asi nechoupil, ale určitě to udělá radost. Lidičky, já jsem The Dealer, tohle je Milan. Čau lidi. Mějte se fajn. Pěkný den.